A ministerstvo kultury bude dál potřeba. Podívejte se. Z 280 zaměstnanců snižujeme teďka o 25, to je téměř 10%. Ale protože nepropouštíme jenom na konci organizačního řádu, ale zrušili jsme jedno náměstkovské místo, to jsou velký státní peníze, zrušili jsme jedno ředitelské místo, čili myslím si, že to jsou opravdu úspory, které mi opravňují k tomu říct personalistům, hele, nepotřebuji 10%, stačí 25 lidí, těch opravdu zbytných. A zredukuju, řekněme, pro současné potřeby ministerstva tu naši organizační složku na těch necelých 250 lidí, nebo téměř, nebo o něco víc než 250 lidí. A teď k té vaší otázce. Až se vyřeší církevní restituce, až se naučí dobře pracovat všichni ředitelé příspěvkových organizací, anebo se nám povede tyto příspěvkové organizace, ty některé, delimitovat buď na kraje nebo na obce. Já kdybych tam takovou instituci měl jako starosta, okamžitě si ji beru od státu, budu s ním jednat, budu to po něm chtít. Pokud se nám povede dodělat jasný grantový systém, transparentní, jasný, pokud se nám podaří vyřešit otázky související s naší zahraniční kulturní politikou, to znamená UNESCO, ochrana památek v rámci evropského a světového kulturního dědictví. A to ještě jsem řekl jednu věc, ty ředitelé příspěvkových organizací, tam patří třeba taky Národní památkový ústav. Tak vám po 4 měsících, když se tohle všechno vyřešilo, tak vám po 4 měsících ve funkci ministra kultury jsem schopen říct, že ten Tigrit nebyl tak daleko od pravdy. Ale zatím při těch úkolech, které jsou na něj naložený, tak to možný není. Samozřejmě mohl bych udělat jednu věc. NPU, 120 hradů a zámků, Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Některé dotační věci by mohly jít přímo třeba pod nějaký odbor na ministerstvu financí. V podstatě církve a řešení církevních restitucí taky by se dalo dát na Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Naše věda a výzkum, buď pod školství, anebo pod Akademii věd, ať se tam vědci spolu domluví na tom, co je správně. A samozřejmě asi by se museli na základě kompetenčním zákonem převést místa, protože pochybuju o tom, že tyto instituce, které se jmenoval, zbytek by šel třeba dát na MMR nebo podobně, tak pochybuju, že by tu agendu zvládli bez těch lidí, kteří to aspoň opravdu trochu umějí. Ale myslím si, že kdyby jo, to byl pokyn, tak se to dá udělat.